Takže jako minule si to odpočítáme. 3, 2, 1. Co to je? Fuj! Po nějaké době se vracíme zpátky do lesa a nebudu tady sám, za chvilku vám samozřejmě ukážu, s kým budu, ale pokud jste sledovali videa už dříve, tak víte, že tady tento les skrýval hodně postav, hodně tajemství, hodně různých věcí nalezených. Kousek dál se nachází Clown Spot, byly tam další postavy jako Freddy Krueger, Jason, Divoký lev dokonce a další. Tady tenhle les je tady opravdu velmi známý. Dneska, jak říkám, nejsem tady sám, ale společně... Čau, kredičky. S Matějem a Matěj, dneska asi víš, nebo nevíš, jako my to nevíme úplně přesně, ale přibližně asi víme, o co půjde. Částečně ano. Jak ses vyspal na dnešek? No jako docela dobře, i když jsem jako docela unavený, protože jsem stával asi 8 ráno, protože jako na víkend docela brzo. To je pravda. Ale byl jsem připraven na nové dobrodružství. Ano, dneska bude dobrodružství, vy možná podle názvu miniatury asi víte, my úplně nevíme, protože jediné, co jsme dostali, byla tato SMSka a nevíme jako. Víme jediné to, že máme být tady opět v lese, to už se stávalo kdysi dávno a my už to nebudeme úplně okecávat, my půjdeme tam do těch, neže hlubin, protože není úplně hluboký, nebo ano, on je hlubší, než se asi zdá na videích, ale není to zas úplně, jak kdybys byl někde v Praze třeba. Do útrub. Přesně tak, jdeme do útrob tohoto lesa a za chvilku se vám opět ozveme. Matěj šel trošku popředu, pokud se podíváme. Matěj, ty už se nemůžeš dočkat, že? Nemůžu, no, už jsem taky natěšenej. No, takže Matěj už šel, tam směrem je Clown Spot, tam my se dostaneme a nevíme, protože tu SMSku jste viděli a já nevím, jo, mi připadá, že je pravda, že už jsme měli co dočinění s klaunama, s různýma hororovýma postavama, ale jak jste viděli v té SMSce, tak vyloženě s panenkama nebo něčím takovým fakt ještě ne. A nedokážu si to úplně představit, protože Matěj, co ty si myslíš o těch panenkách, jako, protože... Tak já to úplně názor nemám, protože jako, když zase si říkám, že jelikož máme zkušenosti s tolika postavama, takže najednou panenky, jakože ano, teďka byl se ten Halloween, ale to není prostě za náma, tak jako, že to mám jako s hororou prostě jako základ nějaký, já nevím, fakt nevím, co se o tom myslet. Já totiž, jakoby, když si tak představím jako panenky Annabelle, že jo, a Chucky, a další panenky jako takhle hororové vůbec neznám. Obecně ty panenky jsou jako hororové, že? Jako když některé ty creepy. No veškeré mi přijde strašně jako takové morbidní prostě na to, že malé děti prostě mají ty panenky, hrají si s tím a já, když jako, že nebo většina lidí prostě v dospělosti nebo před dospělostí, jim vlastně přijde ty panenky jako mnohem jako strašnější a když se si dříve hráli, tak jako jim to ani tak jako nepřišlo. To máš jak některé třeba ty pohádky, jak jako když to teď vidíš třeba na TikToku nebo tak, tak lidi hodně začínají vnímat takový ten druhý smysl toho, který bývá často buď sexuální, anebo hodně creepy, že? No a ještě jedna poslední věc, než se tam vrhneme. Myslíš si, že to bude přímo jako panenka, nebo nějaká fotka, postava, nebo panenka jako figurka, nebo co to bude, Matěj? No jako upřímně, myslím si, že to bude nějaká možná spíš jako panenka, fakt jako že hračka, ale těžko říct lidi. Takže já už jdu tady ke Clown Spotu, rád bych řekl, že s Matějem, ale Matěj je klasicky tady v popelnici, jak si můžete všimnout, nebo v koši nějakém. Ondro? Co tam děláš zas, no? Kamo, já nevím jako, co se o tomhle myslet, ale... Víte koš? No, ale pověď se, co je v něm. Bordel, počkej. Počkej, vyndej to. To je panenka. To je pohled nějaký, ne? Koš to zadu? Jo, je to... Starý pohled nějaký, jakože už je jako má něco za sebou. No to jde vidět, ale... To má to nějakou jako souvislost s tím dnešním jako videem? Jestli to máme jako přehlížet, nebo prostě si to nechat, nebo jako... Kdyby to byl nějaký text na tom, že prostě nějaká indicie, ale na tom fakt lidičky nic není, když se podíváte. Právě nějaké souřadnice, jak bylo jako zvykem a tak, že? Nic. No takže Matěj vyhrabal v uvozovkách tady tuhle panenku, jako zajímavou, a já si myslím, že... Takhle, já si nemyslím nic, protože já prostě nevím, co si o tom myslet. No taky ne, prostě, jako já jsem se tak jako z rutiny prostě pojel do popelnice, no, do koše. Ano, a najednou prostě tohle. Nebudeme říkat, že jsi tam šel něco vyhodit, když to není pravda, no. Že? Ale to je jedno, ale prostě jako panenka, jako zaprvé pěkná, jako pěkný pohled, ale fakt tím, že řešíme teď tu SMSku, co došla, tak by to mohlo mít nějakou souvislost. No a my se už jako fakt vrhneme na ten Clown Spot, protože tam to je všechno takové jako to hlavní a tam asi rozhodneme, kam dál. Okay. No lidičky, my se teďka jdeme na ten Clown Spot, klasická cesta, tady jsme šli
loňský rok asi fakt 100krát. Tak chodí tady hodně lidí dneska. To není úplně nejteplejší den, ale... Ano, ty máš rukavice. Jo, je mi i fakt zima. Protože jako i Ondra se diví, že prostě, že Ondrovi je vždycky teplej než mě. Ale já nevím, já jsem nějaký asi trošičku jakože vychlazený uvnitř, takže mi je zima. A nevím, jako je sice teďka, nevím kolik je, 12 hodin, 1 hodina. No, jako by mám takové jedno tušení, že... Ještě nejsme ani na tom spotu. Nejsme, ale no. Prostě už... Na sobě zní divně, ale něco mě jako navádí někam, ale... Já jenom doufám, že to nesouvisí třeba s vrahem z Dark Webu. To vůbec právě, ale... Jak mám prostě jako trošičku, moje hlava je taková zajímavá. A prostě mám takové, jak kdyby směr na nějaký prostě jako tam někde, ale zároveň se mi to úplně furt mísí, takže to může být za chvilku tam, pak tady, pak prostě kdekoliv, takže zkusím jít na ten count spot a snad se mi ta hlava uklidní a řekne mi to, kde by to mohlo být. Jinak ještě na té pohlednici zezadu bylo nějaké číslo, tak jenom teď nevím, jaké to bylo, jestli by, podíváš se na to? Jo. Že souřadnice, ne že souřadnice, ale něco by to mohlo, kam stával? Do kapsy, nemáš to tady někde? Ne, já jsem to dal tobě, počkej. Počkej, oba to nemám, oba to nedávám. To neříkej, že jsi to ztratil. Ne. O tom to není, tam prostě jako krabice od mikrofonu a pití. No mikrofon, no to je nemůj, no. Kam? Fakt to nemáš nikde, fakt to nemáš nikde? Ne, já ne, tak jsem ti to dával, jako to nešlo vidět sice na tom videu, ale... Kamu? Já to hledat nebudu zase. Ne, jako, tak to nemusíme tady, hledat. A to vidíš po cestě, prostě tady nic není. Tak pokud jsi jistý, jako že jsi to bral? No jsem si, já jsem prostě jistý, prostě já svičím na vám věci jako tady do téhle kapsy a tam prostě není vůbec nic. No tam ne, to jde vidět, no. Matěj se opět vydal trošku popředu, je z toho takový, mi připadá nesvůj, ale nevím, teď jsme měli jako ten problém s tou pohlednicí, už budeme na tom spotu, nevím, jak to vyřešíme, protože ne, že by to byl nějaký problém, že prostě nemám pohled, dobře, nemáme pohled, ale Matěj? Matěj? No? Co je? Já se začím prostě něco hledat. Protože... Jako jo, ale ten pohled prostě není, já říkám, není problém, že nemáme pohled, ale problém je, že zmizel z ničeho nic, pokud ty mi nekecáš, že? Já si vždy nekecám, jako to úplně nemám zapotřebí. Každopádně, ale... Nevím, já bych jako zkusil, že máme pár metrů před sebou od Clownspotu, tam se zastavíme a zkusíme probrat další postup. Ty krás, telefonuji v mega dlouho líč, mám tady to úplně takový ten... tu atmošku, já nevím, jak to prostě postává se atmoška prostě, že ten jako pocit takovej prostě, že mám, všechno se mi připomíná zpátky, klauni, ano. Dark web a všechno možné. Právě, točili jsme tu tady tolik videí, teď to vypadá trošku jinak, protože je podzim a vidíte, že je to tady trošku, no spíš zalistně, možná, no. Ano, spíš zalistně, hodně no. Asi, no. Hodně a jako fakt, už jak jsme vcházeli do lesa, tak prostě jsem si říkal, kde je sakra ta zatáčka a byla prostě tady, protože nešlo to poznat, protože všude byly listy. A mezi, protože už nejsou ani moc stromy, jsou jako hodně opadané, takže to nešlo ani moc poznat. Ale naštěstí jsme to našli, takže... Ale... Nevím, prostě tako... Jako ne, že jsem nějak špatně prostě, ale... Mám prostě v hlavě takový prostě pocit, že se něco má stát. Kámo, mi napadá, že bychom mohli tam k té tabuli. Jo, u té tabule toho bylo hodně, no, vždycky. No. Co je? Počkej, co je? Co je? Co je? Kámo, tak ty si se mi děláš srandu? Co je? Kámo, a počkej. Ne, bez se srandy, Matěj, to jako... Kámo, však jsem šel ráno před tebou, já vím, ale tak já všimnout, jsem to že jsem ho tam neměl. No neviděl jsem to, ale... No nějaká jináčí? Ne, tak podívej se na to číslo, je stejné, že? Jaké bylo to předtím? 842. Sedí. Já nevím. Vy jste věděli lidi, že nekecáme, fakt to tady je to číslo. Bylo to tady, je to taky nějaké... To i předtím bylo tak zvláštně otrhané, jo, ne? Tak to je, kdyby někdo o tom to se otrhnul, nevím, možná text, nebo nějaký papír, nebo já fakt nevím. Nevím, já se i tam můžem se podívat k té tabuli. Matěj, teď uděláme tady na video, ty to máme na video tu nejdůležitější věc a ty to schováš a půjde vidět, kam to dáváš, jo? Dobře, takže. No. Lidi, vidíte, já mám to do této kapsy. Ano, detail, jo? Aby to hezky bylo upravené, aby to nějak nepokrčí, tak je tady. Je tam a pozor na to. Každopádně teď teda jdeme k té, možná lidi ví, jako. Jo, tam vždycky bylo sliperilo to. Pohled, já si jako budu držet. Aby náhodou fakt jako nezmizel. Jo. Blbost, že by se vypaří se jako z prstu, tak jako já si lidičky docela blbost, ale radši je fakt jako, vidíte, držím to prstama, aby náhodou neutekl. Jinak je pravda, že kdysi i u té cedule, kam právě jdeme s Matějem, jak jsme točili úplně poprvé tu sérii klaunů, tak tam byl třeba i balónek, které jsem hledal tady po lese. No, bylo to zajímavé, byl tam i oblek, bylo tam hodně věcí a Matěj už je skoro tam. Dobré? Jo.
Takže jdeme a uvidíme, no. Tak co? Nic neobvyklého, asi. Tak to zkus obejít, jestli tam něco není, protože já jsem tam byl. Habr, buk, buk. Tak tady je furt stejné, tak že? Tak fakt nic neobvyklého. Tak jakože? Ne. Soukromé číslo. Ano? Moment, prosím, volám. Ano, Vlček. A Matěj Herák, ano. U telefonu. Co se děje, lidi? Já vám nerozumím. Lidi, tohle je docela divné, já nechci ten hovor nějak narušovat. Ale jako toho je sakra. Ohrada? Ano, pamatuju si ohradu, je kousek, no. Stojíme reálně 50 metrů. Víš na tu ohradu, minula. Tam ne. No. Můžeme se dostavit, ale nechápu, k čemu to bude úplně. Je to fakt kousek, ale... Dobře, budeme tam. Kam já nevím, s kým jsem mluvil, prostě jsou... Ne, policie, určitě ne. Tak ti většinou bývají jako soukromé číslo. No to jo, ale... Jako mluvil strašně, jako... Teď nechce, to zní nějak blbě, ale mluvil jak ty trošku. Prostě rychle, strašně nepřehledně. Tak Ostravák nějaký asi. Ne, to jako... Spíš tak... Šumělo to tam, že kdyby byl někde venku. Tak ale asi. Že se máme, no ale tam nikdo není, když se tam podíváte, tam jakoby sice nejde úplně vidět, tam je ta ohrada, kde jsme tenkrát byli i s Jeptiškou a tak dál, tam bylo více věcí, i s klaunama, a nic tam, jako, ne že nic tam není, ale nevím, kdo to byl, a máme se prostě dostavit, něco nás tam čeká. Já jsem první myslel, že to je policie, protože jako, že možná tady narušujeme, jako. Ne, to fakt, jako kdyby volala policie, tak se tak představí, a tam bylo hned jako oslovení, jestli jsem s tebou a tak. To jsem právě slyšel, jako jsme spolu, ale. A zase jako za to nevzal číslo zase. Nevím, to, víš jak se to dělo minulá, ale najednou... Ale není to z té SMSky? Čekaj. A tak to nezjistím, když je to soukromé, víš, to tam mi došlo normálně jako číslo. To nebo z normálního čísla. To je dost zvláštní, lidi. No každopádně jdeme asi tam. Já jdu teď tak vycházkově, protože nepotřebuji nikam spěchat, protože sami když se podíváte na Matěje, tak jde nějak zvláštně, nevím co mu je, teď ani nemluví moc. Nevím, najednou jako se... Asi to znáte, jako často u lidí některých z ničeho nic a je úplně jiná nálada. A nevím, jako Matěj, co je teda? Nevím, jako prostě... Je to divný strašně, všechno prostě zase tady prostě řešíme nějaké prostě to. A já fakt nechci dopadnout zase špatně, že by náhodou, jako sice jsi mi vzal ty, jako si do dark webu, ale však vždycky se může stát něco nového. A já fakt nechci přece přijít o sám sebe. Já vím, ale jako teďka prostě jdeme a doslova za minutu si úplně změnil náladu, jak kdybys prostě už nechtěl ani točit, že? A to ne, že nechci točit prostě, ale jako jsem zrovna jako našel kapot, sebo mi už asi zima a stejně jako... No, tak zima už, je, jako zima už je. Už jako fakt na mě upadá únava prostě a má upřímně docela strach, co se může stát. Jste jenom panenka a pohled, ale i tak do sebe může něco zapadat a prostě fakt to ani to může vzniknout a já nejsem připraven na to. Já to chápu, ale každopádně, Matěj, teď už není cesty zpět, jsme tady spolu v tom, ohrada už je tady. A... To by bolí břicho nebo? Ne, počkej. Ne, kamo, neříkej, že to zas nemáš. Nemám to. Kamo, reálně si teď říkal celou dobu, budu to držet. Držel jsi to? Držel... A to lidičky nemohlo nějak vypadnout prostě, to zase muselo nějak zmizet. Já si myslím, že jsem si to měl dát asi k sobě. No asi jo. No, tak to už je jedno, no. Nevím, mě už to fakt nebaví, protože zaprvé mě bolí hlava, vůbec se mi nechce to video dotáčet, protože se podívejte, co zas dělá. Jako on se tady třepe, jako já to chápu, jo, už z toho fakt mám celkem nervy. Už mi říct, co je? Co se děje pořád? A co tam je pořád, jako... Kam já z toho nemám vůbec dobrý pocit, sakra. Ale co... Jo, dobré, ty furt ukazuješ tam, ale... Nějaká indicie nebo co? Tak to nevím, co je. Nevím radši. Nebo takhle, vím, co to je, ale nebudu to asi říkat. Lidi to poznají sami. Ty tam lezeš? No asi jo, jestli tam chceme jít.
Pane bože, lidi, tohle jako je fakt zvláštní. Tady už jsme byli sice, jak jsem říkal. Co furt děláš? No, já vím, ale... Já sorry, dneska jsem fakt jako asi trošku hnusný na Matěje, ale... Nevím, teď už, když se podíváte, fakt už je zima. Jdeme. Tak zaprvé starý se do mě lepí. A nevím, jestli jsi toho všiml, ale na tom je ten pohled. Já ten vidím, ten pohled, no. To nechce. Jako je to reálně v největším houšti, co tady mohlo být. Jako já nevím, jako naštěstí už pro mě nejsou klišata, protože už jako listopad, ale nevím, pojď. Je to asi nejdebilnější cesta, jakou mohl ten člověk, co to tam dal, vybrat. Ale už budu za chvilku u Matěje, takže se vám ozveme spolu. No, lidičky, mě už je možná trošku líp, protože jsme asi přišli na tu záhadu. Tobě je líp, teďka ti je líp, jo? Upřímně ano, je to zvláštní, ale jak můžete vidět, jestli to uvidíte, je tam ten pohled. A je tam nějaká bedna, nebo nějaká prostě truhlička. Ondro, zase to myslíš? Ne, jakože zaprvé takovou podobnou truhlu už jsem našel kdysi s Matějem, když začínala série Tajemný les. No, u nás něco vypomínám. Nebo podobná, já nevím, jo, ale určitě... Jako to, co se stalo tady s touhle panenkou několikrát, já už nevím, jestli bys to vůbec měl brát do ruky. Už ani není, podle 8, mě 4, už... 2. 8-4-2. 8-4-2. Ale podle mě už ani není nutné jakoby ji schovávat, protože víš, jak to dopadá. No to určitě ne, ale mám upřímně úplnou potřebu, jakože doslova potřebu se podívat, co je v té truhle. No tak to já taky, no. Tak ji vem. Co? Nejde. To se hýbe, ale nejde zvednout. Když se podíváme ale tady, má to takové... jednoduché zavírání. Co by tam bylo tak těžkého na tom? No to nevím. Takže jako minule si to odpočítáme. 3, 2, 1... Co to je? Fuj!